Světový šampionát v League of Legends sezóny 8 má před sebou třetí den skupinové části a my ho samozřejmě sledujeme s naším Hitpoint štábem. Já jsem Vedimej, se mnou je tady Bronko a čeká nás hra Mad Lions proti KT Rolster. A je to tady poprvé. Mad Lions. Je to tady. Mad Lions. A, Bronko. Ale trvalo to asi tak ty, 15 sekund a to ani nemám hodinky, jako jo, ale... Ty to připomněl. Ne, já si to nepřipomněl. Ty jsi řešel do studia a řekl si Mad Lions jednou. A já jsem říkal, a je to hotový. Je to hotový. Pojďme radši na ten draft. Tak. Nechme Mad Lions a tady máme Mad Team, což je úplně jiný tým, úplně z jiného regionu, z jiného kontinentu a ze stejné planety aspoň teda, takže. Aspoň něco mají společného. Bunny, Akali, Zaya, velký hrdina. Dosavatní group stage. V tom matchupu Skysu to má docela jednoduchý a Uzi už nám ukázal, že Zaya v jeho rukou je úplně insane, samozřejmě u ostatních marksmenů to tak úplně není, protože je mistr Uzi, ale to už je samozřejmě pohádka včerejší, dneska RNG budou hrát znovu, takže znovu čekáme něco podobného, ale tohle je jiný zápas. Skysa, pro KT je to na blind pick Irelia, Varus, Alissandra jako možný counterpick do té Irelky. No, uvidíme, kam nakonec bude Alissandra poslaná. Samozřejmě, pokud bys to hrál s Aftershockem na midlane, skočí na tebe Irelia, okamžitě si aktivuješ Aftershock, tak redukuješ hodně to její poškození. A to je spousta teamfightění na obou stranách, to se mi líbí. Disengageuješ prostě ty situace. No, přichází Leona, což je proti Rakanovi jedna z těch možností, zvlášť když Alistar není dispozici, tak se Leona velice nabízí jako ten agresivní support. No a samozřejmě v kombinaci s Varusem to je mraky crowd kontrolu. Ale 67% win rate. To je tolik engage. Holka jak díle, jako jo. To je tak super. To je vlastně taková zlatovázka. Kterou tady uvidíme na botlane. Tak, je to zlatovázka dnes. Jo, je, máš pravdu. Oceňuju tvůj vkus. Zlatovlásko, krásko. No, dobře, děkuju. Jak ta písnička takhle byla. A Kindred Syndra zabanovaný. Společně se Sionem v druhé banovací fázi může přijít ještě jeden hrdina od Mad Teamu. Nejsou tam úplně jasný ty matchupy, takže nějaký banování counterpicku nemá úplně smysl s výjimkou KT a picku, který budou brát teď. Což by měl být jungler, že jo? Nebudete doufám nějaký zase Afrika Freak, že mají flex pick a pak si v první pikovací fázi, jakoby v té druhé části pikovací fáze na první pick na red side, ten counter pick zbyrušej, nebo ten flex pick a piknou si prostě druhou solo linku, pak pikou posledního junglera. Podobně to udělali ostatní i G2, to je taková specialitka nějakých týmů, ale KT neřeší nic, prostě Talia do jungle. A je úplně vidět, jaký je plán KT, a to je vyhrát early game, silný přechod do mid game a ukončení zápasu do 30. minuty. Takže Talia je prostě hrdina, který, jak to říkali angličtí kástři, je to takový ten bridge, takový ten most, který prostě tě katapultuje v té early game. A který ti pomůže vyhrát early game. Tady to není takový most, který tě dostane do late game, tady je to takový ten most, který tě dostane do brzkého ukončení toho zápasu. Tady je Aatrox až na úplně poslední rotaci pro Mad Team. Myslím si, že to bude ale pořád double flex, že Alissandra bude poslaná proti Ireli. Aatrox na tu druhou linku. Vzhledem k tomu, jak ti hrdinové fungují. Mě by zajímalo, jaký byl důvod, že KT nechávali to Aatroxe tak dlouho volného a stejně tak Mad Team. A podle mě KT mají něco připraveného. Něco tam mají prostě nějaký receptíček na to, jak se s tím Aatroxem poradit. A že by to třeba byl právě ten Swain, protože to není náhoda, že prostě tak silný pick jako Aatrox zůstal volný. Přichází Swain. Vidíme tedy, na jaké linky to půjde. Já bych si osobně tipnul, že spíš bude Swain na top lane, prosím meba, jako je to teď. A Yukal nám zahraje Irelia. No. Protože Yukal, alespoň v mých očích, je taky velice silný midlaner. Na 1v1, podobně jako jsme třeba včera viděli Kepse nebo Ruky na Irelia, tak já bych od Yukala, zvlášť proti Unibojovi, prostě z Matthew, čekal taky úplně nějaký zdrcující výkon, klidně 1v1 killy a prostě silnou snowballující hru. Ne, že by teda Smap jako byl špatný top laner, jo, ale jenom na té midlane pro Irelia je to o něco lepší. Je to Irelia proti Aatroxovi poslaná. Tak to je pro KT, tak to celou dobu zamýšleli. A samozřejmě je to vyrušení toho double counterpicku. Prostě ty linky jenom swaply před 20 sekundama a je konec. A Mad Team s tím nemůže už vůbec nic udělat. Mě by zajímalo,
kdyby swapli, a oni swapli hnedka taky, tak si jako někdo tam počítá, jestli to bylo žádná celá jedna vteřina před nebo po tom časem limitu, protože teoreticky ty to můžeš mít několik líž, jo, tu výměnu hrdinů no, prostě v tom draftu. To je jedna věc, jestli to fyzicky zvládneš překliknout, a druhá věc no, jestli hráči ty hrdiny hrajou, že jo. No jestli, to nikdy nevíš, ale tady ty flexpiky minimálně třeba jako Irelia, když jí chceš prostě hrát, tak bys si jí měl flexovat mezi těma linkama. Hodně ti to usnadní tu draftovací fázi. Ostatně podobně to můžeš mít třeba i s tím Aatroxem minimálně na tady té úrovni. Čekám, že třeba týmy v Česku to budou všechny flexovat, ale na světovém šampionátu si myslím, že Aatrox je tak neskutečně silný pick, že ho můžeš klidně flexovat právě i do té jungle, kde už jsme ho taky párkrát mohli vidět. Protože ono to není, že by Aatrox byl špatný jungler, jenom spíš, že je lepší laner ještě. Mm-hmm. To je tak, když je nějaký hrdina, tak bude ukončen, on vlastně může dělat všechno, ale na nějakých rolích prostě vyniká víc a na nějakých míň. Většinou to bývá známka, že ten hrdina není úplně v pořádku. První hra třetího dne světového šampionátu, Mad Team proti KT Rolster, už jsem to řekl dobře, tak snad to bude pokračovat, pozitivní trend je nastavený. A KT tady s tímhle swapem trošku zamíchali řady všech. Vzpomněl jsem včera večer, už asi o půlnoci jsem se díval na nějaký stream a byl jsem na notebooku na Hitpoint, že jakoby login na účtu a pozeral jsem na chatu a někdo mi tam psal, že tě prý často opravu a tak jsme začali a ty jsi řekl na začátku Mad Lions a já jsem tě první 10 vteřinách opravil a já říkám jakože tě většinou opravuju jenom když je to nějaký velký přeřek a když jsem si říkal jako Mad Lions to úplně nejsou, tak asi, takže asi na tom něco bude teda. To děláš dobře samozřejmě. No tak to je takový to, že Mad Team, Mad Lions, já jsem se taky už jsem si to splet v tom jejich prvním zápase. Jsi nakazil, že jo, to je prostě, vidíš Mad, ty vlastně ještě jel tu EU Masters, že jo, takže Mad Lions tam jeleš no právě, do finále. No právě, a hlavně se hlavně dostaneš do finále, což, a vyhráli to, myslím, ne? Což bylo nejhorší na tom, že prostě jsem o nich mluvil celou dobu. Dokonce 3-0 vyhráli na finále. Já vím, že to sami bylo nějak 3-2 nebo něco, že jsem... Nemohu se upamatovat. Já jsem z toho kousek viděl, ale... Au. No, tohle je level 1, ale netrefený Zenith Blade. Ale je to sebraná Varda, takže je 10 goldů lead. Jo, mají double cleanse proti té Leoně. Nedivím se. Což... Taky, tam pak jako chybí ten heal nebo ten ignite. Jo, máš cleanse, můžeš cleansnout crowd control, to znamená, že vyhraješ automaticky trade, to znamená, že nedostaneš crowd control, stejně dostaneš damage. A pokud to má to zahraje dobře a bude si jakoby šetřit ten ignite až potom cleansu. Tak co se stane, tak ty prostě budeš muset cleansnout třeba tu ultimátku nebo ten stun z kvečka a jak ten cleanse přijde a ty třeba dáš cleanse flash, tak má to jenom dá prostě flash ignite, aby měli to, že ta docela tiká a bude chtít sebrat ten kill. A Uniboy nehraje Aftershock, hraje Electrocute pro silný začátek laning fáze, který si myslím, že je dobrý proti Swainovi do šestky. No, proti Swainovi si myslím, že to je v pohodě. Bejt, hrát, jakoby nehrát ten Aftershock. Aha. Ale celkově se ta Lissandra s Aftershockem líbila. A mata. To je škoda. Ký tady měl připravený svoje ječko a dokázal odskočit do bezpečí. Kalkulato. Ale já jsem rád, když jako týmy prostě proti tomu Aatroxovi berou taky takhle agresivního supporta jako Leona. Samozřejmě Alistar je úplně nejlepší alternativa, pokud je free, ale Alistar často je zabanovaný. Jsme viděli jsme třeba hráče jako Swartart a podobně, co s tím Alistarem jsou schopni vytvořit, ještě většinou tam hrají Hexflash. Aby toho nebylo málo, že flashnou jednou tyho za 5 minut, tak prostě Hexflashou tam každý 20 vteřin, někde. A mě hrajou ježišmarja, Hexflash i na tu Leonu. A taky se dá, na toho Thrashe, no, jak jsme se o tom bavili, že vlastně jaký jsou hrdinové, kteří to dokážou nejlíp využít. Taky se dá hrát na Leonu, ale se jako Alistar je asi ten top pick, co se Hexflash no, to jasný, týče. To je jasný. Ono taky je fajn, že to kombo jako je prostě point click, že? Ty jsi viděl Matu dvakrát netrefit Zenith Blade, to se prostě stává. Ale s Alistarem nejsi v range, na W, když to stane, tam prostě dolítneš. Jo, to je se ten target odskočí, nebo flashne, nebo něco, to s tím už nic neuděláš. Ale máš jistotu, že se tam prostě dokážeš dostat. A bude přerušení na tenhle recall. A ne, oni to kontrolují, hráči KT. A teď to začnou pushovat. Ale tady byl přerušený. Pěkně W, Ečko tam má ta pošle do těch minionů, kde tam pošle Hail of Blades a pak tam pošle vlastně... Tady to nepušou. A zůstal a... Kay na tom botu, ale myslím, to nepušou. Že to budou chtít pušnout. No, jako mají 10 CS lead teďka na botlane. A určitě i Dev se bude chtít nakoupit. Otázka je, jestli on nechtěl ještě jednu waveu, aby měl na nějakou tu komponentu.
kterou nejspíš pojede do botrku. Oni to ale ne... Ne úplně správně pušli, podle mě. No, oni to pušnou s tou další vlnou a to je jako dvě hodiny minu. Což je úplně v klidu. Víme, jestli tady Kay... Jsem si říkal, jestli zkusí předušit nějaký Rico a nakonec... Všechny ty lázy, ty. Nakonec tam nešel, radši. No a Mata nešel do báze, ten ještě tady šel udělat vizi pro svůj tým. No samozřejmě nejednutě s tím supportem, když máš prostě dvě potky, máš plný životy, plnou manu, potřebuješ do báze. Většinou, když už se tam vydáváš, tak bys si chtěl koupit třeba kontrolku a boty, anebo nebo upgradenout z toho, z Relic Shieldu. Oh, tohle je Zenith Blade hodně agresivně tady jde Mata a dostává hodně damage přes ten Aftershock. A no, on právě má ty poušny, bude v pohodě. Chtěl tam hlavně freeznout tu linku i za cenu vlastních životů, to se mu povedlo. A já se nemyslím, že jsme když má 15 nebo 10 CS před Taretou pomalu, ale spíš 10. Takže se tam bude agresivně vytahovat teďka. To jsou přesně ty chvíli, kdy opravdu nechceš jí fightit, když máš takových CS před Taretou. Takže nejen, že budeš fightit proti soupeřícímu hrdinovi, případně v těch tradech, ještě neagroješ ty CS, a ještě nedej bože, kdybys umřel, tak o ty CS přijdeš. To je tak riskantní scénář a tak pro tebe nevýhodný, že to skoro nikdy neuděláš, jen když tam máš junglera samozřejmě, tak prostě to můžeš rozběhnout, obětovat nějaký ty CS, ale... A většinou, když tam těch CS máš ještě víc, tak ani když máš junglera, tak nejdeš. Tak se ti tam nechce! To je... Ale tak... To je... Danger, nazdar. Klidně si tam chcípni. No, zatím tady early game relativně klidná. Ale co jsme viděli KT, tak oni jako dokáží prostě hrát o 8 hodin, teda 8 hodin, 8 minutek, 8 hodin, to tak možná Afrika Freaks 8 hodin budou čekat, až bude nějaký no, hele, progresivní play, ale... Včera jsem se koukal na rozhovor s Yamato Kanonem, s trenérem Vitality. On říkal, hele, Afrika Freaks je tým, který trénuje úplně nejvíc hard, jak to jde, a že jestli si má tipnout, proč nejsou zatím úspěšní na světovém šampionátu, tak je to burnout jednoznačně. Což mě přišlo jako zajímavý insight do toho problému, proč Afrika Freaks jsou na tom tak zle. Protože světový šampion by měla být jakoby ta sláva League of Legends a rozhodně by se tam asi neměl úplně trápit. Což je samozřejmě taky někdy problém těch celků, že nejde o to, jak dlouho trénuješ, ale jak kvalitě, jakoby, co si z toho tréninku odneseš. Můžeš hrát dva scrimbloky, což když máme jakoby urychlím, tak scrimblok je třeba 2-3 zápasy proti jednomu celku. Tady prostě budete hrát tohle dvakrát denně a do toho ještě nějaký soloku, tak to máte vlastně 6 hodin hraní s týmem přibližně, že mezi tím máš nějaký ty analýzy toho zápasu, řekneš si, co chceš zmínit, co jste dělali dobře, co jste dělali špatně a podobně. Což už jako samo o sobě 6 hodin pro třeba u nás na scéně jako je dost, když hraješ dva scrimbloky denně, to je opravdu hodně, to se dá s jenom třeba maximálně o víkendu, protože hráči mají práci, školu a tak dále, že jo. Nemáme tady žádný profíky, který by jenom seděli doma a hráli. No minimálně ne ty hráči, kteří teďka hrají v Česku. Tak těch je opravdu pár. A jestli tak asi ne FSUB, jestli jsou někteří. Ale pak zase jsou třeba týmy, který se snaží hrát 3 nebo 4 scrimbloky. A to už je tolik informací, co za ten den jakoby do tebe tlučou, že si z toho podle mě nemůžeš tolik odníst. A fakt tomu burnoutu bych klidně věřil. No, tady je tradování na top lane. Ultimátka od Smeba, nemá žádnou manu. Young teď dostal svoje vlastní účko. Ale na flash tady no. Skor. No, flash dopředu, dokonce agresivně do KT, ale Liang se tady zachrání. A to jsou dva flashe za jeden. No! Skor ten kill chce, nakonec ho získá a není tady připravený nikdo, aby dal ten trade. To byla trošku teďka štěstíčko pro Skora, že se zrovna nachází Kongue musel na druhé vědět, straně kde mapy. Se nacházel Kongue, tady by teoreticky mohl zkusit vysolovat Drakea, když ví, že Talia tam bude recallovat, že měl málo životů. Ale Drake tam není dispozici, to už KT sobě dali předtím. Takže to je smulička. Alespoň tady nějaká vize do soupeřící jungle a pro toho blučko asi zde ani nepůjde, protože to je už pospíchá Talia. Si tam surfuje okolo těch zdí a skoro tady bude včas, aby tohle kontestil. A záleží, jak na tom jsou jaka botlinky, no. No, skoro přichází, má tam vardu a nejde kontestit. Asi není úplně srozuměn. No, protože Uniboy byl na cestě. Právě. Přišel z báze, byl zapošovaný po Taretou, ale ještě jednou ta situace. Tady Liang jakoby nachází dobrý trade a byť to 1v1, tak on to nejspíš vyhraje. V té ultimáce by prostě Smeba dokázal si myslím seřezat. Ale příchod Talie.
Aby to úplně hráči KT nezahráli nejčistěji. Mohl skoro počkat na ten flash, no. S tím posledním kvěčkem. Tak nakonec jim to vychází. Ještě může být skoro rád, že tady to Lienk nesidestepnou, by tam možná dokonce sám umřel. Ale je z toho ten first blood. No je z toho first blood. Vedení na topside, kde KT asi ho chtěli mít, protože pikovali i rally. Pikovali i rally do Aatroxe. Je to ten Bruiser matchup, kde opravdu ty killy jsou zná. To není, když tam hraješ jen tyho proti Nautilusu a věnujeme takovýho. Tak tam jestli máš jeden kill nebo dva, moc to neudělá. Stejně ten druhý hráč bude schopný vyfarmit. A jo, jako kdybys prostě s ním tradil dvě minuty, tak ten trade vyhraješ. Nebo jako ten all-in teoreticky, ale to neudělá. On jenom vyčistí plno minionů a stáhne se, že jo. No ale když jdeš Aatroxe do Irelia, nebo Camel Irelia a takový podívej. A činovka, vše na klanc. Ale ten přišel hnedka. Mata věděl, že ten klen se tam objeví, takže ani nepoužil svoji ultimátku. No, tady pobíhá skoro okolo. A já myslím, že on tam bral teďka tu kontrolvardu, takže se o něm ví. A Yuka míří na bottom lane. Tam padají pingy, napingovaný je i Swain. No, Breeze nemá ten klenc, takže by měl být targetem. Měl by být targetem, Mata už tam rozbíhá ten štít. Tady ale teleport i na top lane. Smap se nachází v obležení dvou, teď už tří hráčů, přichází mu ale pomoc, je to Yukal, který okamžitě zapíná účko. Nevermove musel být vyflashovaný a Mad Team si teď není úplně jistý, jestli může jít pod věž. Nakonec jde s Triangovou ultimátkou, Snap ale odpovídá svým účkem a tohle je dobře naplánované od KT. No a KT to tady jenom tak jako disengagely, že prostě vystrašili soupeře, jako nechceš divovat Swaina, který má zapnou ultimátku, jsme měl taky svoji připravenou. Meanwhile on bot. No a na bot lane z toho je first break bonus. Alespoň hráči Mad Team se stáhnul, nenechal tam žádný kill, protože tam samozřejmě byli. Byli by přečísleni od skóra s jeho Taliou. Zajímavý play na top lane, vyvolat vlastně 3v1 dive, když je tam ten teleport. Se mi líbí od KT, že se domluvili, že tu věž pušnou i ve třech a že Swaina naportili na top lane a vlastně zachránili Smeba a zachránili top lane věž. No a zatím hlavně je to Uniboy, který si drží velice dobrou farmu na té Lissandře. 121 CS, to je nejvíc celého zápasu. Blízko je tomu i Dev se 115. Na druhou stranu Lissandra neskilluje tak dobře s Goldama, jako třeba jiný midlaneři. A přece jenom je ten utility mage, který jasně dá damage, ale hlavní jeho poslání je dát tam to CC, který tam dá stejně. No a máš v týmu Kaiso a Aatroxe, takže toho poškození by tam mělo být relativně dost. Ale určitě pro Uniboye je to dobrá zpráva, že třeba teďka má už dokončený ten item. Ten proto byl ti dokáže prostě udělat tu lepší pozici v teamfightu, když chceš tam někoho loknout. Třeba teďka skóra. A tady je Glacialtum, okamžitý follow-up od Rakana, skór je mrtvý. Je tady ale další pokus od KT, otočení situace, Uniboye padá, to zabíjí Mata. Kongyur už tam běží po hráčích týmu KT, Rolster a Liang se tady naportil hned do čtyř hráčů. Tohle je double kill pro Swaina a dobrý teamfight pro KT. No a tady to zkusil Mad Team, odchycení na skóra, ten si se umírá, ale trvalo jim to, než ho dokázali zabít a ten reengage od KT byl smrtící. Mata tam potankoval hodně poškození, pak se stáhnul do bezpečí, když na nějaké 300 životů a KT tam našli tu čistku. Dva killy z toho pro Yukala, jen pro Defta, no je to docela zatím velice dobře vypadající zápas pro KT. A ne, že, jako ne, že by se na té mapě dělo něco extra, oni teďka prostě potrestali soupeřící agresy. Když se na to podíváme, ještě jednou taky Varus tady prostě dojde dřív do toho fightu. Se vidí na té minimapě, hlavně Mata zareagoval víceméně instantně na ten engage. A i sám tam udělal hodně poškození, prostě Yukala má dobrou pozici. To ani neměl ultimátku zapnutou, aj tak tam dokázal sebrat hodně killů a ještě TP, které přišlo Aatrox bez ultimátky, to je ten problém, že se ten kudov na ultimátku je dlouhý a bez ní moc fightit nechceš. Jo, on jako ten hrdina se dá fokusnout, jediný problém je, když ho fokusuješ v teamfightu jako prvního má za pol ultimátku, je, že opak budeš muset se zabíjet znova. No a Mad Team nechtěl čekat, prostě chtěl zkusit nějakou agresi, ale toho nebyl dobrý timing. Zvláště kvůli tomu, že Deft už zapušoval tu top lane, Breeze vlastně byl loknutý na top lane pod tou taretou, že tam bylo nějakých 6-7 CS-ek minimálně a Deft prostě už roamoval do toho fightu. No, snaha byla od Mad Teamu. No, teď jenom to udělat trochu lépe. A je, Magi's, no jo, už jsem si to
Už jsem si toho všimnul, s 6 stekama. No, ale lepší než nic. No, tak... Já teda nejsem úplně fanoušek toho koupit Magi rovnou, když nemáš taky na tom Dark Seal. A když máš třeba ani první item. No. Jako, ani to Rocko nemá koupený, jestli to teda vůbec bude stavit, Juka, ale jestli si to teda jako neřekne, že Rocko stavit nebude a pojede tam nějaký jiný build na Hulváta. Zatím Magi stavil jenom Jizuki, dvakrát, pokud jsem si z toho správně vědom. A tady je all-in, smap, mlátí Lianga, co se dá? Teď nemá úplně Vardu, dal si nakonec do keře. No, Liang se dostal přes tu zeď a bude bezpečí. Tady trade ultimátek, samozřejmě smap má tu lepší farmu. Má 3 asistence, dostal tu pomoc od svého týmu. A trošku pobrali z těch teamfightů. A tlak na to Plintaretu, bude pokračovat. A devce nebojí ani engage od Rakana. No, on tady má Vatu, má tady Skora, Jukala. Že je tam celý tým, přesně tak, že tam je follow-up. Se nebojíš, že dostaneš do huby, když 25 na 2, že jo? Taková ta klasická a je... korejská férovka na topu teďka. No. A on i Smap zapušoval botlane, zrovna na midlane, takže KT tady půjdou pro tu poslední. A to se mi líbí. Věž prvního tenhle řádu. Styl hry se mi hrozně líbí. V 15. minutě KT dělají rotace, teď ještě Kay málem dostal výmaz od Skoura. To je ten damage, co má Talia. Jako tady, když to je fakt insane. Tady, a mě to vždycky překvapí hlavně. Tady, když trefí to kombo, tak to štípe. Kdyby tam byly penetrační bodky, tak je z toho kill. No, ještě z toho bude Herald. KT, Infernal Drake, Mountain Drake, Herald, 3 tarety proti žádnej, skoro 5000 goldů líš v 16. minutě. Co tam mluvili, že ten zápas budu chtít jako uhrát rychle, vysnowballit, to se tady na té mapě přesně děje. A vůbec otázka, jestli teďka Mad Team v následujících minutách s tím dokáže něco udělat, protože ta Kai'Sa si potřebuje čas a potřebuje scaling, aby dávala to poškození. Ale jo, je to Marsman, který s tím jedním itemem je schopný někoho zabít, ale jako ten outskill by tam přišel proti Varusovi na to DPS. A v teamfighteru ukáže udělat paseku, ale ty itemy hold musíš mít koupený a hlavně je tam i Rayleigh, která po tobě půjde v těch teamfightech. Stejně jako po tobě úplně v pohodě může jí Mata prostě s tou Leonou. Takže to nebude úplně nejjednodušší scénář. Aby se nám tady Breeze nějak vytáhnul, nějakou one man show. A bude to chtít, aby Mad Team opravdu dokázal zbrzdit to tempo KT Rolster a ty jedou jak na horské dráze. Myslím, že vypadá logo KT. Nice one. A KT Rolster zatím mají tuhle hru fakt pevně v rukou. A tolik věží, který zvládli sebrat. Oproti jedné nahitované pro Mad Team. Taky se musím zamyslet nad tím, než to řeknu. A vidíte, Mata už to tady vytahuje, dává Vardy dopředu. Za ním běží celá kavalerie KT. A ten směr je jednoznačný, tady je připravená vlna. Tady se bude siegeovat. A postupně, ale přece, tam ti hráči prostě dojdou. No, tady to bude Herald push. Vyčernovaný recall, já myslím, že KT budou chtít sebrat tu taretu. Jenom ten charge stačit nebude. No dávaj si na čas, ale pushou, ne že ne. Ale stačilo to. Jo, a tohle nejspíš ještě bude charge dál. Teoreticky KT, kdyby teď vyhráli teamfight, tak můžou ukončit i zápas. To je pravda. Ale... 18. minutě. Ale hrajou to safe jako. Hrajou to clean. Nebudou tady zkoušet nějaký přehraný agresor. No a teď připravená vlna od Yukala na midu. To je úplně clean. To je tak dobrý tohle, co hrajou KT. To je prostě tak dobrý. A engage od Matej, okamžitý stun, Solar Flare a mrtvý Aatrox předtím, než stihl flashnout, předtím, než stihl dát účko. No, chudák, Liang mačkal tam tu klávesu R, ale Mata řekl ne, prostě chain CC, Ečko do Kvěčka, okamžitě ultimátka. No a tady KT získávají ten kill, získávají pátou taretu a jak se na tady to pěkně kouká, protože KT třeba oproti ostatním korejským celkům, který zatím vlastně nevyhrál ani zápas, tak... Oni to nehrají tak, jako že by jenom čekali, oni prostě berou objektivy, oni prostě vyhledávají ty fighty na mapě, věří si i individuálně. Ale není to jako, že by hráli předhraně agresivně a že by něco riskovali. Ale oni prostě ve chvíli, kdy tam je ta příležitost, tak se jí chopí. Oni mají přesně zmáknutý ten timing na vlny, to je úplně šílený. A
A podle mě jako i nepochopitelný třeba pro nás. Jakože... Tak já nesurfuju, to takže... next level. Co na my? Vlna? No, na my si asi ještě počkáme. A na tsunami doufám, že v Česku teda taky ještě hodně dlouho. Že jsme byli někde poblíž moře. Tak jako teoreticky, nám to tak nevadilo, my jsme jako docela dost nad mořskou hladinou. Minimálně co se týče, že jo, hranic, tak to jsou samý kopce, samý... No, já bych spíš řekl jako kopce než hory, protože když řeknu hory, tak si představím Alpy nebo něco takového podobného. Ale tsunami bych se tady v Česku nebál. A myslím, že nám na světovém šampionátu se nebojí už vůbec nikdo. To je takový skvělý hrdina, kde prvních 5-6 levelů na landing fázi si říkáš, jak je to super, jaký máš CS lead a pak přijde level 6 a prostě Rakan, Leona, všichni tě zabijou. Instantně. Jeden trefený crowd control, jednou trošku zafouká větříček a rybička se stává sushi. To je smutný příběh, no. No, no, a to by to byl je... i smutný příběh na světovém šampionátu. To je ten alternativní konec Hledá se Nemo, že jo? Kdyby se to natáčelo v Japonsku. Stůl 32, Nemo! A pozor, tady Mata jde dopředu, Uniboy musí odflashovat pryč, Kong jeho teď nahání celý tým KT Rolstra, tady je zeď, přes tu Olaf musí flashnout, Uniboy dokonce jde dopředu, dává své glacial tomb, aby koupil trochu času, jenčiště zóny a hourglass, ale ten čas k ničemu není, to je Yukal a Smap, který skákali dopředu a berou pro sebe killy a KT vyzvonili Mad Team od další turety. A tohle bude další turet, teoreticky by se dali, ten Baron Nashor. Kolnout nebo alespoň nabejtit, ale není tady úplně od KT vyklírovaná ta vize. Chtělo by to na tom ještě zapracovat. A je to riziko. Je to riziko, může přijít tam přijít ten steal, ale KT se to nebojí, KT si věří. A oni můžou prostě forsnout ten fight, otočit se. Mata tam má Hexplash, tak jestli to někde natáhne z nějakého koutku. Ale není tam moc úček, je tam chain of corruption, ale to je tak vše... Oh. Ale to je Nashor. A to je Baron. Já jsem koukal, kde ten Olaf, on byl hodně daleko. A prostě KT evidentně věří tomu, že Olaf, který šel do báze, že to stihnou vzít, takže to stihli. Mají dva Mountain Drakey, to jo. Mají dva Mountain Drakey, takže to dává docela smysl. Jako bylo to rychlý, ne, že ne? No a ještě jednou tady ten kolaps. A jakmile se tady začal točit ten teleport, tak hráči Mad Teamu viděli, že je něco špatně. Matá ty Zenith Blade mu dneska sice úplně nejdou, ale je to jedno, tohle prostě víceméně 5v2 na té topside. Uniboy se tady zdešil alespoň koupit čas pro své spoluhráče. To žádný poškození tam prostě nepřišlo. Nechybělo moc. A Yukal tam mohl vymazat Breeze ze stovky na nulu. Se nastekoval ultimátku se Swainem. 14 tiků už na Medjai, takže vlastně je to dobrý buy. It's worth now. 4-0-2 Swain. Takové to midgame monstrum, stejně jako Irelia, stejně jako Talia, stejně jako Leona, stejně jako Varus. Oni mají prostě full midgame tým, takže teď prostě jenom nakráčí do báze, ukončí hru, protože jsou všichni hrozně silní. Varus dva itemy. Jako Yukal to... bude mít za chvíli Rabadon. A oni se... Talia je teď nejsilnější, co tady bude. Mata to tady rozjíždí, netrefený Solar Flare. No. Ale on se hypnul, neviděl doleva doprava, koho má mít a pak hodil ultimátku vedle. A tady Mad Team engage. No tady engage od KL, ale ten okamžitě platí svým životem. Za jeho nerozvážnost mladickou, se kterou skočil dopředu, tady ještě ultimátka z okna, jak by řekl Morče od Smeba, ale to vůbec nevadí. KT Rolster si jdou pro vítězství ve svém zápase. Zase počejsoval nějaké killy v bázi nepřátelského týmu, vezmou inhibitor. A tady je vlna minionů, tady by to mohli zkusit. Yukal naportí zpátky, aby potankoval ty nexusové tarety. A nebo naportí mimo, aby je nepotankoval, to je jaký možnost. No ale KT budou chtít ten end. Nachází engage. Chain of Corruption zóně a Hourglass od Uniboye. Ještě nemá svůj Glacial Tomb a tak KT pořád stepujou okolo věže. Ale ví moc dobře, že Uniboy tady nepůjde engage. End nebude. Ta vlna minionu prostě umřela, protože Yukal ji nepotankoval. To se tak jako někdy stane. A happens. Tým si koupil trochu času. Roman už se tady hypnul, už se tady začal oblíkat, že on jinak kastí na hej, kdybyste nevěděli. Tak je to venku. No a je to otázka, ale je to prostě otázka dalšího puše, že jo. To není, že by tohle byl nějaký velký comeback, tady ani jsem Mad Team nic nezískal, že jo. Oni jenom ubránil Nexus. Se jenom Nexusovou taretou.
Kitty si teda řekli, hele, zahrajeme to clean, tak se radši stáhneme, healneme se a prostě se tam dojdeme za chvíli, že jo. No a už by to měl být jeden finální push na Nexus. Tady ještě jednou ten fight. Hexflash od Máty, který nevěděl, co dřív, tak dal Solar Flare jen tak na styl, jen tak na zone. No a Kitty tady zkusil ten hard engage, ale Def na to zareagoval dobře, prostě dal USS, flashnou do zádu. Nakonec to byl výmaz na toho Rakana a Jukal tady z toho flanku a Metin prostě věděl, že musí okamžitě vyklít tu pozici. Tady minimálně ty hráči, kteří to stihnuli. Bohužel Olaf nepatřil mezi ně. On tam ještě Kay proběhl přes ty šutráky od Talia, takže dostal, vlastně se sám zabil tím engagem. No, tak to se samozřejmě Talia do tady toho velice hodí do těch hráčů, kteří se snaží dešovat dopředu, kteří se tam snaží najít nějaký ty agresivní openingy. Zatím, má skor to zatím fidí. Když se podíváme na KT, tak prostě všechno dobrý v těch zápasech, to jsme mohli sledovat. Tady to je jejich zápas číslo 2 a potvrzí opravdu tu roli jednoho z největších favoritů na světovém šampionátu. A to je, i přesto, že korejský region má úplně nejhorší start na Worlds, co kdy měl. Mm-hmm. Ještě včera bylo skore 1-4, dneska to vypadá, že KT to svádnou na 2-4. Ale tak je nejvíc pro her. I tak je to strašidelný, ale ty dvě výhry má jenom jeden tým. Mm-hmm. A dnes je to takový den pravdy na světovém šampionátu. Protože budou hodně důležité zápasy, hlavně pro ty západní týmy. A tady je možná poslední engage od Unity. A tady je dobrý! Ale padají Helldbary týmu! KT Rolster, no, jenom tak na styl, no. Byl to jen sen. Byl to jen sen, ale jeden malý moment jsem věřil, že by tady Mad Team mohl udělat engage. To se ale nedaří, to je triple kill pro Smeba, který docela tahal, stejně jako Yukal. Oba dva solo lanedři měli perfektní hru za tým KT Rolster. No a tohle už je mrtvý Nexus. KT jdou 2-0. No 2-0, zatím ani se KT nemuseli tak hrvát, jako jsme třeba viděli Vitality v jejich zápasech, jako jsme viděli ostatně i Sine třeba proti Vitality a tak podobně. Bylo to něco, jak když jsme viděli hra Fnatic v tom prvním. Prostě to byl takový přejezd. By tady to nebylo jenom o jednom hráči. Bylo to víc o té týmovém synchru. No ale KT, tohle byl ohromný rozdíl mezi oběma celky. A vidíme tady, jestli si třeba odnesou i to čisté skore ze skupinové fáze. Podle mě by klidně mohli skončit se skore 6-0. Jak by to bylo klasický pro korejský tým? Mít 6-0 ve skupinách a pak vypadnout ve čtvrtfinále. No, vidíme, vlastně pro jakýkoliv tým. Podobně jako příběh Kingzone na minulém světovém šampionátu, to bude i příběh KT. Já osobně doufám, že ne, když už skoro se konečně na Tibor dostal, tak alespoň do semifinále bych mu přál, pokud teda nebudu hrát ve čtvrtfinále proti evropskému celku. V tu chvíli jako Let's Go Evropa. No ale to bychom měli. Ten první zápas, asi to skončilo tak, jak jsme očekávali. Netvářili jsme se tady, že by jako Metty měl být větší výzvou pro KT. Ale zápas číslo 2 bude mnohem zajímavější, protože tým Liquid vyzve Edward Gaming. A to by teoreticky mohl být ten souboj o ten druhý seed ve skupině. Samozřejmě Metty taky ještě může skončit druhý, ale hodně se říkalo o tom, jestli EDG nebo tým Liquid pro sebe dokážou urvat ten druhý seed, protože se počítalo s tím, že prostě KT budou hrát, tak zatím KT hrajou. A to je velice dobře. No a nás tady bude zajímat, jestli Doublelift a jeho parta to dokážou. Protože Edward Gaming jsme viděli hrát velice dobré zápasy a tak jsme je viděli hrát velice špatné zápasy. A jsem zvědavý, jaký EDG se nám dnes ukáží. To se rozvíme za malý okamžik, můžete diskutovat v LoL Esports CSK skupině a za pár chvil bude tady draft hry číslo 2. Brunko vám to ukáže, když já nemůžu. No takže za malou chvíli buďte s námi. Naviděnou.